Čau. Vás vítám, takové challenge, ale tady s vínom. Není to víno, ale on je sladčejší šťáva, a na to. Jsi zrana? Pobejte se. Au. To je takový krátký pár hodně. A jak dál má informace, že už mám 5 odběratelů, takže za to natočím nějaký speciál. S někým a čus.